Tak máme, že máme tu shrnutí prvního dne San Diego Comic Con 2018, které bude zahrnovat jak DC, tak i WWE, tak i klasické animáče. Trošičku. Tak jo, pustíme se do toho, protože je toho dost a máme málo času. Takže čím začneme? Jo? Začneme DCčkem a rovnou přijdu na trailer k seriálu Titans. Nebudu vám ho pouštět, protože už ho určitě všichni viděli, já jsem ho taky viděl včera, což byl čtvrtek. Se předem omlouvám, protože jak já chodím na ty noční, tak už ztrácím pojem o čase. Čili viděl jsem ten trailer a no. Jako nebylo to špatný, ale nebylo to nic úžasného, no. Hlavně ta Starfire mě dost zklamala. Já osobně doufám, že to nějak Turci ještě zlepší. Jinak mě docela překvapilo to, co řekl budoucí Nightwing, to F. Batman. To, jak jsem si všiml, řeší celý internet. Takže asi tak, no. Jinak Beast Boy. Takový průměr. A Raven. Tady nevím, co bych o ní řekl. Prostě počkám si na samotný seriál. A ještě tam byla Dove a Hawk. Ty byly dobrý. Mně hlavně stačilo to, jak vypadají. Jsem totiž viděl ty fotky, ne? Takže asi tak. Já osobně doufám, že bude seriál lepší než to, co bylo v tom traileru. No. Takže jdeme dál, co pak tady máme jako dalšího. Jo, tohle jsem zapomněl říct, tyhle ty novinky budu rozebírat jak z facebookové stránky DC, z té naší, tak i z Twitteru. Takže toho bude hodně. Jo, tady máme sošky, které byly k vidění, některé sošky. Tady máme Doomsdaye, to určitě viděli všichni, kolik tam je lajků. 19 lajků, tak to vidělo 19 lidí. Doomsdaye, ten ale vypadá hodně dobře. Pak Green Arrow, ten taky vypadá dost dobře. A Green Lanterna Johna Stewarta. Jsem ještě někde našel i video, přímo z Comic-Conu, kde je víc těch sošek, a bylo to přímo od toho výrobce, co ty sošky dělá. A jenom vteřinku, jo, tady to je. Ale dám to bez zvuku, pro jistotu, a zvětším vám to. Takže, San Diego, 2018, Superman, premium formát. New 52 nebo Rebirth? Spíš Rebirth, že jo? Batman? Tohle není Rebirth, protože tam nemá tu žlutou čáru, ale vypadá dobře. Wonder Woman? Taky. Dobrý. Real. The Joker. Ten vypadá dost dobře. To bych se nechal líbit. Harley Quinn taky. Taky vypadá dobře. Supergirl. Jde to. Poison Ivy. Tady se někdo nebál. Green Arrow, jo, to je ten Green Arrow, kterého jsme viděli před chvilkou na těch fotkách. Green Lantern, John Stewart, taky jsme ho viděli. Asi tak. Ještě zblízka, dobrý. Doomsday. Hlavně mi se na zrovna těch soškách líbí ty detaily. Ty jsou hodně kvalitní. No taky je to ten premium formát, že? Já mám takový dojem, že zrovna tyhle ty sošky budou, to tam bylo dobrý. Swamp Thing. Tak ten je libovej. To bych se nechal uhlít. Animated series? Wow, ne. Hezký. Já si myslím, že tam ty sošky. Tak to je taky dobrý. No tak ještě počkáme. Wonder Woman taky vypadá jako z toho seriálu do detailů. Batman vs. Superman. Zajímavé. Že by podle toho komiksu?
Batman. Takový klasický. Six scale figure. The Joker. Taky dobrý. Tak, a je to. Abych to dořekl. Já mám takový dojem, že zrovna ty sošky, ty premium formát budou stát tak kolem 8 až 20 tisíc, bych typoval. Nebo víc. Ale jenom hádám, jenom hádám. Ale jako například to Doomsday nebo toho Swamp Thinga bych si fakt nechal líbit. Jdeme dál, jo, tady jsem dělal reakci na San Diego trailer k LEGO DC Supervillains. Už se na tu hru těším a zahledl jsem, že by v té deluxe edici mohla být i figurka. Takže jsem zvědav, jestli to bude i u nás. Jo, tady máme novinku týkající se komiksu, že bude vycházet komiksová série Batman Joker The Deadly Duo od Marka Silvestra. Jo, Marka Silvestra. A v tomhletom komiksu spojí své síly, čili budou spolupracovat, takže to bude dost zajímavý. A doufám, že to bude mnohem lepší než Batman Europe. Prostě Evropa. Já si vzpomínám hlavně na ten díl, který se odehrál v Praze. Ten byl dobrý. Takže tenhle ten komik si určitě přečtu. Akorát musím dočíst to, co mi chybí ještě. A je toho dost. Včera jsem dočetl teprve ty komiksy, které vyšly v únoru. No spíš ten poslední týden v únoru. Jo, tady jsem psal, že DC se zapsal do Guinnessovy knihy rekordu za nejdéle vydávaný superhrdinský komiks. Já jsem to teď tam napsal špatně, ono se to týkalo action komiksu. Čili 80 let vydávají action komiks. Takže kvůli tomu se DC zapsalo do Guinnessovy knihy rekordu. Jo, tady to vidím i v pozadí. Action komiks. Za tím letím, no. Takže velká gratulace pro ně. A doufám, že action komiks bude nadále pokračovat. Jo, a ještě na konci toho včerejšího panelu, kde tam byl Dan Didio a Jim Lee, tak ještě Dan Didio zmínil to, že jak to bylo? Jo, že v březnu, marca příštího roku vyjde 1000. díl Detective Comics. Takže se máme na co těšit. Jenom to prostě připomněl jen tak, ke konci. Jo, tady, že Geoff Johns oznámil na svém panelu, který se odehrával po tom komiksem, že pracuje na seriálu pro streamovací stanici DC Universe, a to na seriálu Stargirl, ke které bude psát scénář, ještě bude její výkonným producentem. Ale otázku zůstává, jestli bude propojená se seriálem Titans a Doom Patrolem, ale k tomu se dostaneme později. Jo, pak tady máme to, že Geoff Johns pracuje na již slíbeném komiksu o Shazamovi. A na tom bude spolupracovat spolu s Dalem, nebo Dal Eaglesham. Pardon, pokud to čtu špatně. A tahle ta komiksová série bude vycházet od listopadu novembra tohle roku. A bude vycházet každý měsíc, takže se těším. Hlavně mě navádil ten New 52 Shazam, který měl jakoby mini komiks v komiksu Justice League. Jenom škoda, že nedostal už v té době svůj vlastní komiks. Pak škoda. Jo, pak tady máme Batman Three Jokers, na kterém taky bude pracovat Geoff Johns. A pokud jste četli Rebirth nebo poslední díl Dark Side War, tak víte, že Batman měl jakoby vizi, se zeptal křesla, kdo je Joker, a nevěřil té odpovědi, kterou dostal od toho křesla. A zároveň v komiksu DC Universe Rebirth, tak tam bylo zmíněno, že existují tři Jokerové. A po dvou letech se
konečně k tomu dostaneme. No spíš se k tomu dostane Geoff Johns. Akorát by mě zajímalo, jestli se to bude odehrávat v tom aktuálním společném univerzu DC, anebo jestli to pojede svojí vlastní cestou. Protože tady vidím značku DC Black Label, nebo Label, pardon. Já jsem fakt zvědav, jak to bude. Ale těším se na to. Myslím, že to bude stát za to. Jo, pak tady máme ochutnávku z 6. dílu Doomsday Clock. Jinak, jestli jste ještě neviděli můj komiksový rozbor k prvnímu dílu, tak se podívejte, někde tady budete mít kartu, která vám spustí to video, ten rozbor. Jo, Marionette a Mime. A ještě i zmínil Geoff Johns, že se brzy dozvíme důvod, proč si Mr. Manhattan zahrává s DC univerzem. To jako... jsem velice zvědav na tu odpověď. Jo, ještě něco z toho prvního dne, ne. Tohle už se týká dneška zřejmě. A tohle taky. Young Justice. Tak, ještě se mrkneme na... Ježiši Krista. Ještě se mrkneme na Twitter. Takže tady máme zajímavou sošku Jokera. Já. Tohle vidět ve tmě, tak asi zdrhám. Ne asi, určitě. Tady máme další sošky přímo k filmu Aquaman. Takže nakonec bude mít Aquaman svůj klasický komiksový oděv, jako z New 52. Nebo Rebirth, to je prostě stejný. Stejně tak Mera a Black Manta. Mhm, dále. A Rorschach. Taky dobrý, ale to už je figurka, ne? Protože on tam nemá ten podstavec. Dále pak divnej netopejr, pak divnej. Tak ještě něco, Brian Michael Bendis. Některé ty novinky jsem ještě neviděl, nebo jsem je ještě nečet, tak se předem omlouvám. Tohle se asi bude týkat Vertiga, ne? Hm. To je co? Nějaká ochutnávka. Jo! Lego animáč Aquaman. To vychází kdy? 31.7. Hmm. Dobře. Jo, tady máme ten trailer. Potom, co dál, DC Universe. Jo, First Look, jasně. Jo, jinak tahle ta streamovací stanice vás bude stát $7.99, ale otázkou zůstává, kdy bude dostupná i pro Evropu. Zatím je dostupná jenom pro USA. Já doufám, že časem to bude dostupný i u nás. Jo, tady máme ty fotky z toho předávání a zápisu do té Guinnessovy knihy. Jo, tady to máme. Action Comics. Takže jo. Velká gratulace, velká gratulace. DC Collectibles, ty už jsme tady měli, i když tady jsou další figurky. Batman Animated Series, tady vidím nějakýho... Hardak. Tak to neznám. Tohle zrovna. Jo, tady máme Two-Face, Scarecrowa a Grey Ghost. Jinak mám v plánu, až dokoukám jeden seriál, na který se teď dívám během noční, tak se pustím do celého seriálu Batman The Animated Series a do dalších animovaných seriálů od DC. Hlavně do Young Justice. Předtím, než začne třetí série, tak abych si připomněl ty předchozí dvě. Mhm. Tady máme další zajímavé figurky. Funny Animal Style. Jako pro malé děti. Jo. Potom tady něco k tomu. Artis Alley. Wonder Woman, Hawk Girl a Bad Girl. Taky pro malé děcka. No, zase. Rick Baker. To moc neznám. Potom Starfire. Jako
fakt se jim moc nepovedla ta seriálová. Já doufám, že to nějak napraví. Doufám. There is always something new coming. Jo, zmínka o DCU. Myslím, tý streamovací stanici. Batman. Damned. Jo, to bude taky DC Black Label. Takže mimo aktuální komiksový vesmír. Brian Azzarello. Tak to se nechám líbit. Tak určitě. Jo. Jo, to už jsme zmínili. Tady spisovatel Grant Morrison a kreslíř. Liam, má tady někde celý jméno. Asi si to budu muset pustit celý, ten jeho profil. Liam Sharp. Jo, Liam Sharp. Ale, takže tady máme potvrzenou starou novou sérii komiksů, a to Green Lantern, na které bude pracovat Grant Morrison a Liam Sharp. Tak to jsem velice zvědav. Ještě něco. Jo, konec toho panelu s Jimem Leem a Didiem a dalšími. Potvrzený seriál, to jsme taky měli, taky. Ale zajímavé logo, to mi docela připomíná to starý DC logo. DC Comics The Killing Zone. Co to je? Jeff Jones, jo, diskute. Story, jo, příběh. Několika knih a odehrá se ve 40. let až do 40. let. Krásko, i 21. století. Bude zahrnovat postavy, které jsme neviděli za několik let. Možná dekád. No tak to jsem zvědav, jaké postavy se tam objeví a o čem bude ten příběh, tyjo. No. Si myslím, že to bude velice zajímavé. Zmrzlina? Já nevěděl, že se DC zaměřuje na zmrzlinu. Wonder Woman, Golden Lasso, Batman Dark Knight, Brownie Bat, jaj. Já si myslím, že je to speciálně pro komiko, ne? Tak, Aquaman z Lega, krásný. Tady máme nějaký další komiks, a Batman 66, i když, abych se přiznal, tak jsem ještě nečetl ani jeden díl. A ještě jsem ani neviděl ani jeden díl z toho seriálu stejnojmenného. Archie meets Batman 66, Riddle a další z Gothamu, jo. Riddle there. A to není ten seriál, ne? Nebo... Aha, jo. To je jakože crossover toho stejnojmenného komiksu jako ten seriál. Hezký. Moc hezký. DC Vertigo. Nějaký obálky, jo. Action Comics 1000. Kreslíř Lee Vermey Job. Sorry. A Enrico Marini. Jo, tady nám kreslí Jokera. Takže se podíváme. Není to špatný. To je Lobo. Jo. Je to Lobo. Paráda. Ještě něco? Ne. Tohle už bude asi všechno, co se týče DC, že by? Asi jo. Takže asi tak, jenom předtím, než se pustíme do WWE, tak připomínám, že dneska od 7 večer našeho času, tak bude probíhat Young Justice panel, během kterého bude zveřejněn první oficiální trailer k Young Justice Outsiders a můžete očekávat i moji reakci. A stejně tak i reakci na nový trailer k The Walking Dead v 9. řadě a také na nový trailer k Venomovi, který by měl být zveřejněný někdy v noci. Protože ten jeho panel bude někdy v jednu nebo ve dvě ráno našeho času. Tak jo, tady uzavíráme oficiálně DC a přesuneme se na WWE. Takže, jak jsem již psal dneska na Facebookové stránce WWE, tak včera se konal panel WWE, kde se hlavně řešily figurky od Mattela. Jo,
A byl tam přítomný Woken Hardy, AJ Styles, Becky Lynch, Zack Ryder a Kurt Hawkins. A ještě, jo, prtic mě, vypadlo to jméno, ta moderátorka. Jak ji můžeme často vidět na YouTube nebo na Instagramu. Bože. To je jedno. Protože se tam řešily nové figurky a tak dále. Jo, tady máme další pohled z toho panelu. By mě zajímalo, jaký dostávali otázky. Jo, tady Zack Ryder a jeho nová figurka. Gratulace. Jo, jinak viděl jsem první figurku Ronda Rousey a ani zemák bych ji nechtěl. To je děs. Bože můj, když jsem to viděl, tak jsem se lekl. Jo, tady nám ukazují své figurky a v tom videu. Jo, dobrá cena. Je nějaká speciální edice. Je tam Becky Lynch, Sasha Banks, Charlotte a další. Battle Pack. Mentální exploze. Třetí Comic-Con, gratulace. Já jsem ještě na Comic-Conu ani nebyl. Ale chtěl bych tam jet jednou. Jeden z mých cílů, no. Streak, jasně. Krásný. Co dál, co dál, co dál, jo. Tady. Napište mi do komentářů, co si o to myslíte. No comment. A ještě sám Vince McMahon tam píše. První WWE figurka je oficiálně ta nejdrsnější na planetě. Bez komentáře. A k autogramiáda Styles Becky Lynch. Jo, tady jsou vypsaný jména. Jo, tady máme ještě jednu autogramiádu. To musí být zážitek, být tam osobně na tom Comic-Conu. Jeden fanoušek z Čech, tak má to štěstí. Wow, až tak. Jako, hezky to načasoval. Dobře ty. Prej budete na WWE Networku a... Teď mi napadlo, proč WWE nedělá Fango figurky. Proč ne? Fango nebo Funko, to je jedno. Ještě něco? Jo. Kofi Kingston a Zack Ryder. Ty měli dobrý den tam. Jak jsou si Dragon Ball Super a WWE podobný? Jo, to vysvětloval. Aha. Oni to vysvětlovali. Dobrý. Ještě něco? Tady koukám, že jsme u konce, co se týče WWE. Jak jsem řekl, tam jenom řešili ty figurky. To je všechno. Škoda, že tam třeba a neřeší to, co bude v nadcházejících den, v dnech, nebo
jestli se chystá něco novýho, opravdu ví. A škoda. Aspoň by to víc oživili, ten panel. Ale co se dá dělat? Takže tady oficiálně končí WB část a přesouváme se na poslední, a to na klasické animáče. Čili, jo. Pokud byste byli na letošním San Diego Comic Conu, tak byste mohli si pořídit exkluzivně San Diego Comic Con Funko Pop Looney Tunes figurku. Tady máme Tchoříka, já jsem bohužel zapomněl jeho jméno. Peeply Pew. Jo. Pak tady máme toho smutného tučňáka, kterého jsme mohli párkrát vidět v Looney Tunes. Playboy Penguin. Taky dobrý. Ale než jsem šel natočit tohleto video, tak jsem se předtím podíval na Comics Point a zjistil jsem, že tam mají v prodeji Funko Pop Looney Tunes Bugsy Bunnyho a Daffyho Ducka. Což zní jako plán. Jo? Je jisté, že si už je pořídím. Jo, pak tady máme Hanna-Barbera, kam spadá Scooby-Doo, Tom a Jerry, Méďa Béďa, další třeba, ty bál, je jich hodně. Musím spojit Scooby-Doo, Tom a Jerry, Méďa Béďa, Pes Filipes, Pišta Fišta, pokud je znáte. A Šmoulové taky. A mnoho, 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 mnoho dalších. Tady máme třeba kapitána Pazourka, pokud jste viděli Scooby-Doo na olympiádě. Kapitán Pazourek a tyhle ty moc dobře neznám, tyhle ty čtyři postavičky. Já se tady podívám, jestli je... Jo, The Banana Split. Bingo the Monkey, to je ten. Potom Snorky the Elephant. Potom Flagle the Dog a Dorp D. Zajímavý jméno, Dorp D. Hezký. Pak tady máme tyhle ty. Tyhle ty dva moc dobře znám, ty dole. Tady tu ty. Jsem totiž, když jsem byl menší, tak na kabelové stanici jsem se díval, na kabelové stanici Cartoon Network, tak jsem se díval na takové závody. A byly tam zrovna tyhle ty dva. A naštěstí si pamatuju jméno toho psa. Ale teď k těmhle dvou nahoře to máme Quick Draw McGraw a Baby Louie. Zajímavá jména. No. Pak tady máme Dastardly, divný jméno, a Matley. Jo, Matley, ten pes, který se věčně tlemí každý blbosti. Takže asi tak. A ještě něco, co se týče klasických animáčů? Zřejmě asi ne. To bude zřejmě všechno z prvního dne San Diego Comic Conu. A jsem velice zvědav, co nám přinese druhý den. Jestli nějaký nový komiksy, nějaký trailery, novinky, a co se týče filmů, seriálů a dalších. No. A luci budeme muset počkat. Hlavně se těším na ty trailery, no. Na dnešní trailery, čili Young Justice, The Walking Dead a Venom. Tohle jsou tři trailery, na které uděláme reakci dneska. Takže, jo. A jinak zítra, což bude sobota, tak zhruba od půl osmí našeho času, myslím večer, večer v půl osmí, tak by měl začít Warner Bros. Panel, kde se bude řešit Aquaman, Shazam, možná, velkým možná, Wonder Woman a podle nepotvrzených spekulací také nějaký neznámý DC film. A možná nám taky i potvrdí datumy premiér oficiální, což by bylo fakt milý. A taky i filmy, všechny filmy, na kterých se aktuálně bude pracovat. Jo, takže asi tak. Tohle bude všechno. Už z prvního dne San Diego Comic Conu. Doufám, že se vám video líbilo.
Sledujte mě na Facebooku, Twitteru, Instagramu a YouTubeu. Napište mi do komentářů, co se vám tady z toho nejvíc líbilo, a taky názor na tu figurku Rondy Rousey. A pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, odběr a sdílení. Tohle bude z mojí strany prozatím všechno. Uvidíme se u dalších videí, takže zatím čus.